Do nabídky se nám vrátí jeden z nejatraktivnějších tvarovaných nožů Ontario s názvem Quartermaster. My jsme ho měli v nabídce už několikrát, ale on se v podstatě už nevyrábí. Teď, co skončilo Ontario, bohužel, tak se rozprodávají skladové zásoby, jak tam pravděpodobně nějaký nože takovýhle zbyly. Tak se budou doprodávat, bude těch zajímavých Ontari v nabídce asi časem víc, naopak některý nebudou už pak vůbec, protože uh, zatím se neví, co bude dál s, s fabrikou Ontario jako takovou. Tady jsou tkaníčky, to je od původního pouzdra, který bylo tuším nylonový, možná s nějakýma koženýma doplňkama, nevím, jak to původně bylo. Krabička je originální, původní originál dokonce. Tady máme datum, september 2016 září 2016. Pouzdru k tomu noži kožený dodal náš dodavatel. Zajímavý, že na tom pouzdře bylo, byl kód SH 1250, co, což by spíš vypadalo, že byl určený pro kabary, ale perfektně sedne k tomuhle modelu, akorát si musíte dát pozor, abyste si neuřízli ty řemínky. Krásně vám zapluje. Ono to časem bude lepší, až budou ty e, řemínky změklý. Jo, nádherně pasuje do toho pouzdra. Dokonce ho i obejme. Třeba se mílim, třeba to je pouzdro vyrobený přímo pro tenhle model, nevím. Ale nikdy se v koženém pouzdře, kromě tuším nějaký nerezový verze speciální, která byla myslím výroční, tak se dělal většinou nylonu nebo nějaká kombinace kidexu a nylonu nebo plastu a nylonu. Rukojeť je typická, to je taková guma, ale on to bude, ne, já jsem si myslel, že není, jsou dva materiály, e, rubber handle, že gumová, to je taková něká, takový měkčí plast, je to neklouzavý, do příjemný do ruky, trošku se to lepí teď, když je to nový, Čepel bude pravděpodobně z původní 1095. Aktuální produkce už byla 1075 nebo 1085. Tohle bude původní 1095. Není to tady uvedený. Mně se to hodně těžko zjišťovat. I podle toho datumu září 2016. Mně se ten už vždycky líbil. Je to taková akorá velikost. má šestipalcovou čepel a 11 palců celková délka, takže je o palec kratší než vojenský kabar armádní. Úplně to stačí a má širší čepel pohodlnou. Ostatně kabar některý ty větší nože taky dělá s podobnou rukovětí, jako je tohleto Ontario. Takže já bych řekl, že je to takovej nejzákladnější, spíš nejatraktivnější, protože on 4498 si myslím, že, že, že je adekvátní k tomu kabaru armádnímu. Možná se tam najdou ještě další takový podobný nože. Ale mně se Quartomaster vždycky nejvíc líbil. Z celý nabídky těch kratších nožů. Od Ontario. Složitější výbru z toho drop pointu. Takže zase bacha na pásky. No a nebo nebo se na ten spodní pásek vykašlat, dá se. Nedá vytáhnout, on tam je. Ne, to půjde vytáhnout. Takže se dá vytáhnout, nemusíte ho uříznout a nechat si tam jenom ten vrchní, u kterého to přeříznutí nehrozí. Ale aktuálně se dodává s oběma. Jsou přesný, i fungují, jsou to kvalitní patenty, to pouzdro a vypadá velice dobře, je z velmi příjemný kůže, kvalitní. Těžko říct, kde a jak bylo vyrobeno. Bude to zřejmě časově omezená nabídka.